up the nasty. Yellow cab pass me by, I hold the last. Keep my team moving like terrors in action. Thoughts to ideas, designs to manufacture. Head still Travolta, I'm still Samuel Jackson. Blasted, live on stage is where it happens. Step to the nose, spot light on the side door. All eyes on, turn the tables and the mic sword. Dance, slap and rock, and then scream out loud. This time I give it back, and it's for the crowd. Evidence, say my name like a self-defense. Casting on stage from B-Real, off 2 months bent. You almost famous. We got groupies that call themselves Band-Aid. Keep thinking it's painless. Nothing to lose, I only shoot the game this year. Out of control, cars for 6 years. It's slow for my peace and kids. Tudo bem, Daniel?
여러분. 궁금하죠? 우리 옷에 보냈다 때도 해놓고 이제 빼다 그렇지만 뜻이 생기하신님들아 스무지 보러시 스무지 다담으로 모여 담을 보러시 플라츠를 함께 가자 다들 스무지를 위해 모여. Nemáš to rád? To jsou sentimenty, já miluju, ale jenom si jsi lidí, jako. Tak, porota výkoho, 100%. Ještě předtím poděkujeme všem sponzorům, já ještě se nebudu opakovat, poděkujte DJ Roxovi samozřejmě. Poděkujte kameramanovi, trošku. Poděkujte sami, ale ne moc, akorát, když to stoupil potom do hlavy a potom to dělal kraviny. Poděkujte všem tanečníkům, kteří se zúčastnili a samozřejmě porotě Zizo, Vahe a Adam Klapo! Tak, nebudeme zdržovat. Porota nám teďka označí posledního vítěze dnešního večera. Hnedka potom budeme navazovat, pokud jsou tady ještě nějaký Way and Vogue tanečnice, tak si dáme session, takový malinký jammy. Přesně tak, otřem si jako... Však víte, jak to je. A potom tady bude nejdán až do rána a uvidíme se na baru, když to půjde. Takže prosíme, poslední výsledek do toho dnešního večera. 3, 2, 1, hej! Výsledek dnešního večera!